Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Milí diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 84. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Naším dnešným hosťom je docent, doktor teológie Pavel Milko, ktorý pôsobí na Husitskej fakulte Karlovej univerzity v Prahe na katedre pravoslavnej teológie. Dúfam, že som nič nepoplietol. A zároveň je duchovným správcom na pravoslavnej cirkevnej obci v meste Mielnik blízko Prahy. Otec Pavel má aj svoj vlastný kanál na YouTube, kde som medzi inými prednáškami zazrel aj prednášku o a vypočul si prednášku o pôstnej triódi, to znamená o bohoslužobnej knihe, ktorá sa používa pri bohoslužbách vo Veľkom pôste. No a keďže je teraz obdobie Veľkého pôstu, tak je to tá najvhodnejšia chvíľa, kedy by sme sa mohli porozprávať na túto tému. No a veľmi vhodnou osobou a veľmi vhodným hosťom sa mi zdal byť otec Pavel, ktorý, chvála Bohu, prijal naše pozvanie. No a dnes by sme, oči, ak dovolíte, položili vám otázky súvisiace s tým obdobím, ktoré momentálne prežívame v cirkvi. Čiže moja prvá otázka, naša téma dnes je teda o nedeliach Veľkého pôstu a o všetkom ostatnom, čo s tým súvisí. Čiže chcel by som sa na úvod opýtať, aký je zmysel a cieľ Veľkého pôstu? Tak samozrejme smysl Veľkého pôstu je zlepšiť sa ve svém živote, ve svém duchovním živote a připravit se na setkání se vzkříšeným Kristem. To je velice prosté a velice jednoduché. A to, jak tedy v tom, kterém roce prožíváme ten velký půst, tak samozřejmě v úběžníku našeho života. Mm-hmm. Pôst je teda zdržiavanie sa od niečoho, napríklad taká najznámejšia forma je od jedla a potom samozrejme snažíme sa teda obmedziť nejaké hriechy, ktoré často vykonávame, odsudzovanie, klebetenie a tak ďalej. Môžeme možno povedať, že to také zdržiavanie sa od jedla je takým počiatočným stupňom, možno takým najjednoduchším a ťažko potom ísť k tým takým vyšším štádiam, zdržiavať sa od praznoslovia napríklad, že je dobre začať tým a potom sa snažiť pokračovať, alebo ako to je?
Určitě. Církev je moudrá, připravuje nás k postu i nás vede samozřejmě potom v postu a uvědomuje si, a i my si musíme uvědomovat, že jsme psychosomatická bytost. Takže duše, jo, nebo ta naše duchovní stránka a tělesná jsou spojeny. A každý z nás to ví, že když ho bolí zub, má nějakou tělesnou bolest, takže se to může projevit fyzicky. A naopak zase, když máme nějaké psychické problémy, tak se to zase projevuje tělesně. Jsou to spojité nádoby a tohoto je zapotřebí využít a to nám také církev staví před oči. Ale je to nejen to, já vždycky připomínám, že třeba v Didache se objevuje jeden zvláštní smysl půstu a to je sociální aspekt. Říká, to, co nesníš, to dej potřebný. Jo, kdy během postu samozřejmě je to půst tělesný a kánony to velice přesně určují. Říkají, že se máme zdržovat všeho zabitého a vlastně všeho, co je vlastně produktem toho, co bychom mohli zabíjet. Takže i vajec, i mléčných výrobků. To je jasné, ale bohoslužebné texty to prohlubují už před půstem a samozřejmě i další texty, už Hermův pastýř, o tom, co je to skutečné pokání. Půst a pokání, půst a modlitba, to jsou prostě zase spojité nádoby, které musíme prohlubovat a které musíme naplňovat. Podle mého názoru, nebo když se snažím to přiblížit a vysvětlit lidem, co půst je a co půst není, tak o mně je samozřejmě známé, že jsem, myslím, asi 36 let vegan. To znamená, že dá se to. Pocítě stále. No, podle toho takového formálního kritéria, ano, ale stejně každý půst se postím a bojuji s pokušeními a s dalšími věcmi. A já říkám, trošičku mě to mrzí, když vidím lidi, kteří prostě přesedlají v postu z masa na nějaké náhražky, kterých je dneska plný supermarket. A jediný rozdíl mezi nějakým párkem, nějakou uzeninou, jakoby z masa, ale samozřejmě dneska nikdo neví, kolik v tom je masa, kolik v tom je soji. A tou sojovou náhražkou je cena, protože ta náhražka je mnohem dražší a taky mám hrůzu z toho, když vidím takové ty postní kuchařky a teď jsou tam jídla, která je třeba připravovat, já nevím, několik hodin. A lidé místo toho, aby zjednodušili svůj život, žili skromně, jedli skromně a důležitým aspektem postu je odbourat věci, které jsou zbytečné a opravdu udělali si zeleninovou polévku a snědli k tomu kus chleba, tak prostě vaří, já nevím, jaké speciality neuvěřitelné a tráví tím spoustu času. Jo? Dokonce, já jenom dokončím, že vyprávěl mi jeden římský katolík, kolega, docent, já jsem se ptal, jak to mají řeholníci, jako monaši katoličtí, jestli jedí maso nebo nejedí maso. A on říkal, no to se ještě ve 20. století se to dělalo, ještě to tak bylo. Ale prý byl třeba ve Vídni takový jakoby monastýr katolický, kde vyráběli náhražku z fazolí, jako náhražku masa. A smysl to mělo jenom takový, že to bylo mnohem dražší a že to zabralo spoustu času, který potom chyběl při modlitbě. A to přesně je ten odstrašující případ, kdy opravdu ten půst nás má vést ke stišení, jak říkám, odbourání zbytečných věcí, ke skromnosti.
A třeba, jak říká starec Spicy, myšlenka, která mě velmi zaujala, s kterou se často setkáváme, s problém, kterým se často setkáváme, u zpovědí jako duchovní, že se lidé zpovídají, že jsou unavení a že se nemohou pomodlit večer. Usínám, jsem unavený. A starec Spicy říká, s prominutím, celý den děláte spoustu blbostí, unavíte se tím, utlučete se s tím a potom nemáte čas na modlitbu. A v postu by to tak proste nemielo byť. To ste spomínali vlastne, že ide o tie živočíšne produkty a mne to napadlo vlastne to, že dnes je veľmi časté to, že niekto napríklad len odbúra to meso, alebo si povie, že napríklad však uvarím si niečo zeleninové a potom zje nejaký keks, predsa veľa mlieka tam v ňom je, ale predsa tam nejaké je. Že prečo je dobre byť takým striktným, že napríklad nekúpim si tú sladkosť, keď tam píše nejaké mlieko alebo niečo také. Že fakt byť takým prísným a sledovať to. Ne, tak je to opravdu tak, že nás to má vést i k tomu uvědomit si, zaprvé, jak málo nám stačí k životu, kolik zbytečností a kolik věcí, za kolik věcí vyhazujeme spoustu peněz. A také bychom měli v tomto období věnovat pozornost tomu, co nám říká církev. Měli bychom v období postu být vnímavější k hříchům, vnímavější k pokušením, což se také děje samozřejmě, protože pokušení přicházejí v té době zvlášť silně, a vnímavější k tomu, co nás církev učí. Oče, vo Veľkom pôste bohoslužby alebo texty bohoslužieb sú trochu iné než v ostatných častiach roka. Sú zasvetené najmä tým duchovným otázkam pôstu. A jedným z takých špecifik veľmi dôležitých je aj liturgia vopred posvetených darov, preždosvetených darov, ktorá sa v pôste hlavne v stredy a piatky slúži a občas ešte niektoré ďalšie dni. Mohli by ste nám povedať o tom, že odkedy sa táto liturgia, alebo kedy táto liturgia vznikla, prečo sa zaviedlo jej služenie vo Veľkom pôste, kto je jej autorom a tak viac o nej? Tak pokud jde o to, kdy přesně samozřejmě ta liturgie vznikla, jak byla postupně zaváděna, to jsou složité otázky, tím bychom tady asi unavovali diváky. Rozhodně otec Šák by byl povolanější. Tady v tomto také napsal o tom knihu. Ale obecně lze říci, že ten řád liturgie předem posvěcených darů je velmi starobylý. Je velmi starobylý a zjednodušeně můžeme říct, že je to večerní bohoslužba s řádem přijímání, s řádem svatého přijímání. V pramenech se můžeme dozvědět, že to opravdu odkazuje až někam třeba ke 4. století. Dnes je spojována se jménem římského biskupa Řehoře Velikého v církevní slovanštině, legračně přeloženého jako Grigoria dvoje slova. Ten překlad je nešťastný, protože samozřejmě vy to víte, že to je Řehoř dialog, takže my v češtině mu říkáme Řehoř dialog, protože on je slavný tím, tento papež, reformátor, právě svými dialogy s poustevníky, s těmi svatými. Myslím, že existuje český překlad těchto dialogu. A mimo jiné, tento římský biskup byl velmi populární, existuje jeho překlad besed na Evangelia z 11. století do církevní slovanštiny, z latiny. Je to jedna z největších církevně slovanských, nebo je to největší církevně slovanská památka vlastně české provenience. Takže opravdu velmi vlivný. No,
Ale abych neutíkal od tématu, tak liturgie předem posvěcených darů se slouží, abych tak řekl, ve zvlášť postní dny postního období, což je samozřejmě středa a pátek, kdy se postíme ještě, tak bych řekl, v takové vyšší intenzitě. Kánony, nebo kánon 5. 6. sněmu obecně zakazuje sloužit od pondělí do pátku jakoukoliv ve velkém postu, jakoukoliv jinou liturgii než předem posvěcených darů, výjima jednoho dne, a to je zvěstování. Je tedy kající, během ní se dary neproměňují, to se dělá v neděli předtím, protože liturgie oběti, liturgie proměnění, epikleze, to je prostě radostná událost, požehnání, které si necháváme na sobotu a na neděli. V sobotu sloužíme liturgie Jana Zlatoustého a v neděli v těch prvních 5 nedělí liturgie Bazila Velikého. A čím to je vlastně, že liturgie Jana Zlatoustého je tak málo slúžená? Je možno vnímaná jako taká najslavnostnější a kvůli tomu teda ju nemáme například v neděli, ale máme liturgii vo Vasíle Velikého každou neděli okrem Květnej. Jaký tam je důvod? No, to vám řekne každý duchovní, ale i vy jako zpěváci to jistě cítíte taky, protože máte napsáno u liturgii Bazila Velikého zpívat třikrát nebo zpívat déle. Já když to někdy vysvětluji věřícím, tak jim říkám, musíte zpívat déle, protože některé modlitby jsou třeba 5x až 7x delší než při liturgii Jana Zlatoustého. Ale rozhodně ty modlitby jsou velmi hluboké, nádherné, zahrnují celou plnost církve, abych tak řekl. Jo, když tam vzpomínáme už třeba po proměnění všechny, kteří mohli přijít, nebo všichni, kteří jsou na liturgii, i všichni, kteří z dobrých důvodů nemohli přijít na liturgii, všechny nemocné, pronásledované, jo, je to liturgie obrovské hloubky a obrovského srdce. Rozhodně zesnulý otec Marek říkal, že alespoň jednou v postu by právě liturgie svatého Bazila Velikého měla zaznít s těmi modlitbami pro věřící, tak, aby oni dospívali a kněz, aby ty modlitby v plnosti přečetl a oni se na to mohli soustředit. Ale zase pastýřsky říkal, že kdyby to bylo každou, takže lidé by tomu nevěnovali pozornost. Že když je to taková událost a dá se těm modlitbám zaznít, takže to má tu, je to ten správný pastýřský prostředek. Samozřejmě v Řecku čtou většinou ty modlitby do těch mikrofonů, aby to mohl každý poslouchat. Všude to možné není a je to nakonec na uvážení duchovního. On zná své ovečky a ví, co jim má naordinovat, aby to bylo k duchovnímu užitku. Oče, vo Veľkom poste sa používa špeciálna liturgická kniha na pôst na trioť. Mohli by ste nám povedať viac o tom, čo to znamená trioť, prečo takýto názov, čo je jej obsahom, kto je jej autorom? Dobře, ja mám určite, teda som si tady pripravil, postní triot je teda řecký, protože slovanský dvoudílný máme v chrámu. Kniha Postní triot je velmi starobylá, patří samozřejmě jako většina bohoslužebních textů k velkým liturgickým pokladům a k významné tradici pravoslavné církve. Triot znamená trojpíseň. Je to zvláštní útvar, kdy místo
devíti písňových kánonů zaznívají kromě neděle jenom trojpísně. Je otázka, jak to původně bylo. Je docela možné, že každý den původně podle některých myšlenek zaznívala jedna z těch písní a v neděli se to zhrnovalo do celého osmipísňového nebo devítipísňového kánonu. Pokud jde o ty bohoslužebné texty, tak oni jsou z období 8. 9. století. Od Ondřeje Krétského přes Jana Damašského, Kosmy Mojmského. Ale musíme tam vzpomenout také jednu ženu, a to je Kasia Konstantinopolská. Ona tam má významné místo, ona byla veliká hymnografka a její některé hymny jsou velmi slavné a v řeckých církvích velmi uctívané a uvádí se také, že by měla být autorkou některých irmosů kánonu Velké soboty. Jo, takže ještě v té triodě by som chcel takovou len doplňující otázku. Spomínali ste, že vznikla, jej texty vznikli v 8. 9. storočí, ale máme v Veľkom poste aj nedeľu svätého Gregora Palamu, ktorý je z neskoršieho obdobia. To znamená, že obsah triódy sa trošku menil neskôr, alebo že tam sa objavil tento svätý. Samozrejme. Zrovna to je jeden z prípadov, kdy tam došlo k určitému doplnění a ten svátek, ke kterému se doufám dostaneme, nebo ta neděle, ke které se dostaneme, protože je před námi, je také velmi důležitá. Jo. Mimo jiné proto, protože se tak dají rozeznat uniaté od pravoslavných. Oni prostě neděli svatého Řehoře Palamy nemají. Když se podíváte do jejich knih, oni nemají, ale zase je to tak, že vy tam s tím máte zkušenost, oni povídají různé pohádky, ale není to tak, že oni by to tam neměli. Oni byli nuceni památku svatého Řehoře Palamy vyškrtnout. A já nevím, jestli to bylo po Zamojském sněmu, ale někdy tak tam u nich došlo k těm úpravám, aby se i ty bohoslužby, které jim slibovali, že jim je nechají na pokoji, katolíci, tak do nich začali zasahovat, protože to nebylo v souladu s katolickou věrou. A mají nějakou jinou neděli potom, druhou neděli postu? Ona je prostě druhá. Nemá to žádný. Aha. Myslím, že to nemá žádné zasvěcení. Mm-hmm. Museli bychom se podívat do těch jejich knih. Já jsem se do toho několikrát díval, ale úplně přesně si to nepamatuji. Stejně tak, samozřejmě první neděle Velkého postu. No to má těž napadlo, že s tím asi těž je trochu problém. Určitě. Neděle pravoslaví. Oni to je to všim toho... neděle ortodoxie, lebo nějako tak toto oni nazývají. Je to tak, ale víte, jak to je, je to velmi těžké pro ně se tomu vyhnout nebo se postavit tomu tématu, protože dnes jsme zrovna se studenty četli Chalkedonský sněm a tam je to jasně řečeno, jakých vyznání se máme držet, jaká nemáme měnit a totéž také zaznívá při té neděli pravoslaví. Oče, pre prvý týždeň Veľkého postu je veľmi typické, že sa v chrame spieva veľký kajúcný kanon.
Kto je teda jeho autorom a pri akej príležitosti vznikol? Vieme, že, to je, že sú to dosť akože dlhé texty, aj dlhé bohoslúženie a veľmi zložité, čo sa týka textu. Ja si vždy vravím, že keď akože rozumiem chrame, tak potom si prečítam kanon Andreja Krického, ale zistím, že nerozumiem. Takže keď niekto si myslí, že je dobrý cirkevný slovenčine, tak nech si ho prečíta a zistí, že je dobrý. Ako je to oči s ním? Prečo práve vo Veľkom poste očítame a ako vznikol? Tak určite víme a když mluvíme o Veľkém postu, tak pro nás to znamená dvě věci. Veľký post, dvě takové vlajkové lodi. Za prvé modlitba svatého Efréma Syrského, to je první věc, kterou tu modlitbu by měl každý mít u sebe, samozřejmě čistý, tak, jak je předepsáno, každý den, ráno, večer s poklonami. A potom pro první týden Velkého postu, takzvaný čistý týden, se čte velký kánon svatého Ondřeje Kréckého, který je rozdělen na čtyři části. On nás má, víme, když jsme se bavili o triodu, tak triod obsahuje bohoslužby toho postního období, ale také přípravné neděle. Začíná od neděle celného a farizeje a církev nás ve své moudrosti připravuje na půst, protože já vždycky říkám, že ona ve své moudrosti ví, že my, než bychom tak nějak vpluli do toho postu, tak on by, než bychom se začali pořádně postit se vším všudy, tak on by skončil. Takže nás postupně, je tam taková pedagogika, tak nás připravuje na ten velký půst. A když ten velký půst začíná, tak dostáváme ten nejkrystaličtější příklad pokání a těch důrazů, které jsou typické pro půst právě ve velkém kánonu svatého Ondře Kréckého. A co je tam klíčové, co je tam důležité? Já bych řekl dvě takové věci. Jedna věc, vy víte, já bych proto někam musel dojít, my jsme ho přeložili do češtiny, takže je k dispozici církevně slovansko-česky, české vydání. Asi ho máte, ale jestli chcete, můžu ho ukázat, ale mám ho tamhle někde v knihovně. Takže musel bych vstát. Ale nakonec na tom mém videu to je vidět. Když jsme to překládali, tak jsme tam narazili na klíčový pojem. My jsme se scházeli na takové poslední úpravy s vladykou Krištofem a hádali jsme se při tom, jak to máme přeložit. No a to klíčové slovo církevně slovanské je umilění. A řecky je to katanixis. Co to znamená? Vladyka Krištof se klonil k tomu, že je to dojetí. Já jsem se klonil k tomu, že je to lítost. A jsou to průniky obou těch slov, ale ještě obě ta slova proměněná, že k tomu musíme doplnit duchovní dojetí, duchovní lítost. Čteme ty příběhy, příklady špatného chování a příklady dobrého chování a pláčeme nad svým stavem, uvědomujeme si svůj stav a ten pláč není nějaká hříšná deprese v to, v jakém jsme stavu, ale ten pláč nás vede k tomu, že prosíme Boha o pomoc. Prosíme jako tonoucí Petr o to, aby nám podal ruku a my jsme ho mohli následovat. Takže to je první takový smysl, ale a to je věc takové vlastně vědecké diskuze, protože nebylo dlouho jasné, nebo každý veliký byzantolog se domníval, že svatý Ondřej Krécký
je autorem jenom těch troparů. Ale Irmosy a potom ty trojičny, bohorodičny, že už jejich autorem není. Takže se k tomu kánonu přistupovalo jako takové no, někdy pochmurné kající skladbě, ale dnes je to spíš vyvráceno, protože neexistují žádné rukopisy, které by říkaly, Irmo si napsal ten a ten. Je to prostě předáno v celku a je to předáváno jako skladba svatého Ondřeje Kréckého. A vlastně vidíme tam tu potrojnou strukturu, která je typická pro pravoslaví, pro pravoslavnou duchovnost. To znamená očištění, osvícení, teoze, jo? Nebo vidění Boha. Takže nejprve se očišťujeme vždycky v těch troparech, uvědomujeme si ten stav, vidíme ty špatné příklady, potom procházíme tou cestou to osvícení srdce, kdy jsme to pochopili, prosíme Boha o pomoc a v těch trojičnech, kdy zpíváme slávu svaté trojici, jsme už v té fázi, kdy bychom měli Boha vidět. Svojou dušou. Tak. Dobre, ďakujem oče za tento taký úvod v podstate k kanonu svätého Andreja Krického, pretože na to by ani jeden celý podcast určite nestačil, aby sme chceli zhlbšie do neho preniknúť. A mne sa na ňom práve páči to, že je taký zložitý, pretože je možné v ňom stále každý rok niečo nové objavovať. Je to nevyčerpateľná taká studnica aj pre tých najväčších znalcov či teológie, alebo cirkevnoslovanského jazyka, alebo čoho. Vždy stále niečo nové a nové pochopím, alebo je to niečo, čo nás vysoko presahuje a kde môžeme stále uvidieť niečo ďalšie. Chcel by som vás teraz poprosiť, keby ste nás mohli tak pomaly stručne previesť nedeľami, tými šiestimi, ktoré predchádzajú pásche, čomu sú zasvetené, čo je takou ich hlavnou myšlienkou, hej, počnúť s prvou nedeľou pravoslavy a potom svätého Gregora Palamu, krátkosti o tých ľuďoch, čo to boli za ľudia a prečo práve im boli zasvetené nedele. Takže nech sa páči, nedeľa pravoslavia. Dobře, tak já tady mám samozřejmě knihu, kterou asi všichni znají, velký post od otce Alexandra Šmemana, ale mám ji tady i proto, abych s ní polemizoval. Mm-hmm. Trošičku. Jo. Tak přesně tak, jak to říkáte. Já bych ještě tady řekl dvě věci. Někteří věřící se trápí tou otázkou těch 40 dní. Víte, že katolíkům začíná půst popeliční středou, aby dosáhli potom teda ten počet těch 40 dní. A my čteme různé mudrlanty, kteří vysvětlují, že se do toho postu nepočítají soboty a neděle anebo poslední týden. Ale oni neumí dobře matematiku, protože i když to uděláte, tak vám to stejně nevíde na 40 dní. Jo. Takže je zapotřebí říct, že půst, to postní období, vlastně trvá tedy 7 týdnů, ať s tím uděláme, co s tím uděláme. Je to tak, prostě církev došla k takové délce. Samozřejmě 40-denní půst našeho spasitele na poušti je určitým příkladem, ale určitě ne takovým příkladem, jako teď jsem slyšel, že nějaký protestant zemřel na to, že 40 dní zkoušel nejíst a nepít. Tak to není. Ale když jsem mluvil o těch třech fázích toho duchovního života, očištění, osvícení, a teozy, nebo vidění Boha, tak víme, že to je spojováno také s putováním božího lidu do země zaslíbené, které trvalo 40 let. Takže i to je něco, co je za tím naším postem a
zkrátka ten náš půst tedy trvá těch 7 neděl, ta 7. už je pascha. No a těch 6 neděl, každá neděle má svoje nějaké zasvěcení, které nám má ukazovat cestu. Otec Šmeman říká teda k mému nesouhlasu, že ty první dvě neděle nemají souvislost s těmi tématy postu a že tam byly dány z historických důvodů. Prostě neděle, první neděle Velkého postu, neděle pravoslaví je nedělí, kdy skončilo pronásledování, uctívání ikon. Císařovna prostě dala pokyn a šlo procesí s ikonami po Konstantinopoli. A protože si to připomínáme teda vždycky první postní neděli. Já bych si dovolil s tím nesouhlasit, protože by bylo možné se držet třeba data nikoli v té neděle, ale myslím si, že ty první dvě neděle, neděle pravoslaví a neděle svatého Řehoře Palamy, nás má upozornit na velmi důležité věci. Na to, že půst a duchovní život musí být založen na čistotě víry, na obraně víry, na péči o víru. Že není možné být zase, já nevím, řeckokatolíkem a provozovat, abych tak řekl, pravoslavný duchovní život, nebo být protestantem, nebo myslet si, že budu cvičit jógu a modlit se modlitbu Ježíšova jména a že mi to přinese nějaké výsledky, které by mělo. Prostě víra, čistota víry a duchovní život jsou zase spojité nádoby a to nám mají první dvě neděle Velkého postu připomenout. Připomenout celou tradici, do které je to zasazeno, z které to vyrůstá, z které vyrůstají modlitby, z které vyrůstá samozřejmě i postní triod, protože jsme slyšeli ta velká jména velikánů naší víry, ať už teda právě třeba svatého Ondřeje Krétského nebo Jana z Damašku. Takže první neděle Velkého postu nám to má ukázat v krystalické podobě, že ano, mohou být pokušení, která směřují proti pravé víře a my za ní musíme bojovat a chápat ji jako základ našeho duchovního života a základ církve. Prostě bez pravé víry, bez pravoslaví, prostě není pravoslaví, není o čem hovořit a součástí také té oslavy neděle pravoslaví je čtení oslav správného učení, obránců správného učení, těch, kteří učili špatně, těm je vyhlašováno anatema, ale potom je provolávána věčná památka obránců, císařů, ale také i hierarchům současným jsou zpívána mnoholetí, protože chrání správnou víru. A to samozřejmě mohou být i třeba představitelé státu, když jsou pravoslavní. Ja som tú prvú nedeľu Veľkého postu vždy tak vnímala, že ako keby nejaké pripomenutie si určitej udalosti, ktorá sa stala v cirkvi, ale to ste dobre povedali, že má aj duchovný odkaz pre dnešných ľudí, aby sme si zachovali tú čistotu viery. Že nie je len pripomenutie niečoho, čo bolo, aby sme na to nezabudli, alebo niečo také. My máme studenta ze Srbska a ja sa vždycky ptávam, jak to bývá u nich. A on mi vyprávěl, jakou krásnou tradici mají ve městě Kragujevac, ale já myslím, že to bude
po většině Srbska, oni se prostě v neděli odpoledne ve 4 hodiny sejdou, vezmou si z domova své ikony a své oblíbené ikony a potom jdou procesím, jakoby kresným kodem, přes město. A mně se ta myšlenka velmi líbí, protože my těžko můžeme zabránit nějakým průvodům hrdosti tady, jo, duhovým, ale to není v naší moci, ale můžeme dělat svoje průvody hrdosti, jo, můžeme osvěcovat to město a můžeme ukazovat to, že jsme solí země, nebýt někde schovaní, skrývat se, je třeba být na světlo, modlit se a posvětit třeba celé to město. To je veľmi krásna myšlenka. Určite. Oče, keď môžeme, prejdeme teraz na druhú nedeľu postu. Druhá nedele je nedele svatého Řehoře Palamy. O tom by se dalo mluvit velmi, velmi mnoho a z různých aspektů. Je zajímavé, že hesychasmus, hesychastické spory, které jsou spojené se svatým Řehořem Palamou, tak jsou nahlíženy z různé perspektivy. Já, jako byzantolog, jsem měl možnost se setkat s takovým jakoby nenávistným přístupem k hesychasmu ze strany byzantologů. A to je velmi zajímavé. Taky můžete si všimnout, v češtině vyšla kniha od Janese Spiterise o svatém Řehoři Palamovi, což je uniát, já nevím, jestli je benediktín nebo něco takového, narodil se na Korfu, je to kardinál a on napsal takovou dvojknihu. Jedna se věnuje svatému Řehoři Palamovi, jedna část svatému Řehoři Palamovi, druhá část se věnuje Mikuláši Kavasilovi. Ale vůči svatému Řehoři Palamovi je velmi kritická. Jo? Katolíci právě nemají rádi svatého Řehoře Palamu. I když je tam jedna výjimka, já nevím, jestli je vám známo, ale Vojtila Jan Pavel II. Do své soukromé kaple nechal si udělat ikonu svatého Řehoře Palamy. Jak měl blízko k pravoslaví, ke slovanské spiritualitě, tak prostě si ho velmi vážil. Ale jinak jsou k němu velmi odmítaví a on právě zahájil to své působení tím, že vstoupil do sporu o vycházení Ducha Svatého. Jo? Kdy velmi striktně hájil pravoslavné pozice proti římským katolíkům. No a ti naši byzantologové, kteří často tady jsou katolíci, říkají, že hesychasmus zavinil zkázu Byzantské říše, protože ona odmítla podepsat unii s katolíky a katolíci jim neposlali pomoc a proto tedy podlehli Turku. Ale to je obrovská lež, mnohostranná. Protože my jako Češi, jestli můžu se prohlásit za Čech, dobře víme v souvislosti s Husem v 15. století, jo, ve 14. století, že bylo kolik papežů? 3, 4, který papež by poslal do Byzance pomoc. Západní křesťané tehdy byli ve velkých problémech a nebyli schopni něco takového udělat. Takže to je samozřejmě nesmysl. Nicméně něco na tom, co oni říkají, je. A také víme, že hesychasmus podporoval dočasný císař Johannes Cantacuzenos, který si uvědomil jednu velmi důležitou věc. My víme, že od roku 1204, kdy latiníci vyplenili Byzanc, Konstantinopol, zavedli tam okupaci. Takže Byzantská říše
směřovala k zániku z různých důvodů, z ekonomických, společenských. Došlo tam k velkým problémům, oni měli velké ekonomické problémy. Všechno to narušilo i také lojalitu k té říši. Ale my si dnes neuvědomujeme, že protože známe pravoslaví, pravoslavné bohoslužby po hesychastické reformě, že to bylo všechno koncentrováno do svaté Sofie, bohoslužby. Ty projevy pravoslaví, které byly bombastické, spojené s přítomností císaře, s procesím v Konstantinopoli. A bylo to takové, jakoby v určitých aspektech hodně vnějškové. Ale hesychasté si uvědomili, že prostě takhle to není. Že to pravoslaví a ta víra musí jít zevnitř, musí být individuální. Nemůže se vyčerpat nějakou bombastičností. Jo? Tím, co zažili poslové svatého Vladimíra do Konstantinopole, kdy nemohli mluvit, když vstoupili do svaté Sofie. To je jistě krásné. Jo? Je to krása bohoslužby. Ale ta víra musí být v srdci. Musí vycházet ze srdce, musí být individuální a musí proměňovat člověka. A to je něco, co právě, čeho je apoštolem svatý Řehoř Palama. Jo? Svatý Řehoř Palama obrací tu praxi, tu víru, řekněme, z vnějšku dovnitř, k vnitřní modlitbě, k zase samozřejmě k obraně víry, k tomu, že ta modlitba nemůže být vnější, že my musíme cítit, my neumíme mluvit vzletně o církvi, jako někdy dokáží rozebírat hodiny, co je to církev katolíci, nebo i třeba protestanté. My prostě řekneme, přijď a uvidíš. To je něco, co jsme slyšeli i teďka při neděli pravoslaví, jak byli povoláni učedníci. Oni v Janově evangeliu. Oni šli za Ježíšem, on jim říká, pojďte se podívat. A oni to viděli a věděli. A tohle všechno je spojeno se svatým Řehořem Palamou, ale já jsem to vzal tak hodně ze široka, kdo to byl svatý Řehoř Palama. Svatý Řehoř Palama je svatý asketa, duchovní autor, solunský metropolita, solunský biskup, který žil a působil ve 14. století v době určité krize, kdy právě v souvislosti s těmi debatami s katolíky vystoupil kalabrijský mnich, monach Varlam a postupně se dostali do sporu a Varlám napadl z intelektuálních pozic, z pozic vzdělance, asketickou praxi, modlitební praxi monachů, mnichů svaté hory Athos a svatý Řehoř Palama ukázal, že právě to modlitba, mlčení, což je hesychie, to, co máme provozovat teď ve velkém postu, že to je srdce a poklad pravoslaví, a bez toho pravoslaví nemůže existovat. Nasvítil jsem to z různých úhlů, nevím, jestli se mi to podařilo na tak krátkém prostoru. Ano, děkujeme. A teda tretia neděle, ta prostá jedna vlastně, je zameraná na Svetý kríž, je krestopokonná. A tu by ma teda zaujímalo, prečo práve túto nedeľu dala cirkev tak do polovice Veľkého postu. Vieme, že tých nedeľ je 6, potom je skriesenie. A prečo práve túto? Prečo nie povedzme ku koncu, keď už sa blíži ukrižovanie a všetky tieto udalosti, ale práve do prostriedku? Tak obvykle se říká, a ja to také tak chápu, že přece jenom
ten půst už trvá nějaký čas, začátek ztrácíme z dohledu a konec taky ještě není na dohled, tak se nám tam dává kříž jako takové světlo, jako připomínka toho, proč ten velký půst je. Já to prostě tak chápu a vidím to jako takovou posilu a připomínku kříže, ale samozřejmě i vzkříšení. Takže tak jednoduše. Tak poďme teraz na štvrtú nedeľu svätého Jana Lističníka. Kto to bol a prečo práve on? Tak svatý Jan Lističník, svatý Jan Klimák. Já myslím, že každý divák, posluchač toho našeho povídání si může najít ikonu Lestvice, Klimaku, Žebříku, která je velmi pěkná. Já vím, že našim dětem se vždycky moc líbila i mátušce, protože je opravdu taková ilustrativní. Je to žebřík, který vede od země k nebesům. Nahoře čeká spasitel a přijímá ty, kteří tam vystupují po těch stupních, ale kolem nich krouží, já nevím, démoni, čertíci a snaží se je strhnout dolů. No a svatý Jan Lestvičník, Klimák, o němž nevíme nic jistého. Nevíme úplně přesně, kdy žil, osciluje to, já nevím, 6. 7. století. Nevíme o něm nic jistého. Jistá věc je tato kniha, která je považována za jednu z prvních knih nebo z prvních důležitých knih, které se věnují právě těm tématům hesychazmu, očištění, osvícení, teoze. A on nám ji nechává jako takovou určitou lékárničku, jako takovou pomoc, kdy tedy už se dlouho, čtvrtý týden, čtyři týdny, už se rozebíráme, snažíme se na sobě duchovně pracovat a on nám dává takovou pomocnou ruku, kdy nám ukazuje, která ta pokušení, které ty vášně jsou, všechny jsou samozřejmě těžké, ale jak máme postupovat a vystupovat o tom žebříku. A samozřejmě je to zaměřené i tak individuálně, kdy on si uvědomuje, že některá pokušení více přicházejí třeba na ty, kteří žijí o samotě. Jiná pro ty, kteří žijí v nějakém společenství. A ukazuje nám cestu pokání a cestu duchovního výstupu, jakou máme jít. Tak keď môžeme, poďme na piatú nedeľu svätej Marie Egyptskej. To je neděle svaté Marie Egyptské. To je opravdu úžasné a nádherné téma. My máme v byzantských legendách překlad byzantského života svaté Marie Egyptské. A každému to doporučuji k četbě, protože samozřejmě víme, také dnes jsem o tom vyprávěl, že životy svatých jsou pro nás velmi důležité. A já sleduju, že u vás při nedělní škole vždy se mluví o těch svatých toho dne. A také víme, když máme srbskou ikonu svatého Justina Popoviče, tak on nedrží v ruce své dogmatiky, ale životy svatých. Takže životy svatých jsou pro nás obrovským zdrojem duchovních příkladů, ale i obrovské teologické hloubky. No a ten příběh svaté Marie Egyptské je úžasný. Je to příběh velkých hříchů, ale také obrovského pokání. Jakoby to navazuje na tu neděli Jana Lestvičníka, kdy se dozvídáme o těch pokušeních, hříších, pádech a svatá Marie Egyptská nám ukazuje, že
i když ten pád někdy je hluboký, tak vždy se dá vstát. Může to být velmi dlouhé pokání, které může trvat 40 let, ale výsledky se dostaví. No a svatá Marie Egyptská, jak říkám, to je velmi barvitý příběh. To byla prostitutka, která žila v Alexandrii, mladá prostitutka, která hřešila nejen kvůli penězům, ale i kvůli radosti z těch hříchů. A jednou se stalo, že viděla, jak mířili zástupy mužů do přístavu. Tak ona si říkala, to je obrovská příležitost vydělat nějaké peníze, tak je následovala a ptala se, kam jedou. Oni říkali, no jedeme do svaté země na pouť. A ona, jo, přišla na ní obrovské pokušení, říkala, loď plná chlapů, to bude prostě peněz. Tak s nimi cestovala a autor toho života velmi lakonicky říká, že prostě řešila tam strašným způsobem. Nicméně dopluli do svaté země a ještě byl nějaký prostor tedy do svátku, myslím, že to byl svátek povýšení svatého kříže. No a když se ten, a ona tam pokračovala v tom svém životě, a když se přiblížil svátek, tak ona s davem chtěla se jít poklonit svatému kříži. Ale když přišla do chrámu a vlastně vystoupala po schodech, tak jí něco sneslo dolů. A tak si myslela, že jak je tam velký dav, tak že ji vždycky vynese ven z toho chrámu. Ale když se to stalo opakovaně mnohokrát, tak pochopila, že pro své hříchy nemůže vstoupit do chrámu, že jí to prostě není dáno. A tehdy se jí otevřely oči a ona přišla k poznání toho svého stavu, ale podobně jak v kánu svatého Ondřeje Kréckého, tak viděla ikonu Bohorodičky a poprosila jí o to, aby jí pomohla, aby jí umožnila poklonit se svatému kříži a že bude činit pokání. Což se také stalo, mohla se poklonit svatému kříži a potom odešla k Jordánu činit pokání. No a tam ji, já nevím, po 40 letech, téměř po 40 letech, našel starec Zosimas, který je také důležitou postavou toho příběhu. Jistě jste si všimli, když jsme četli velký kánon svatého Ondřeje Kréckého, že jsou tam tropary ke svaté Marii Egyptské ve středu a ve čtvrtek, protože se ten kánon čte v celku při Marijině stání. A i Zosimas se tam vzpomíná, to je takový paralelní příběh. Zosimas byl významný asketa, svatý člověk, který ale zakolísal a už si říkal, že dosáhl takové úrovně, že prostě už to lepší být nemůže. A Bůh mu řekl, že takhle ten duchovní život nevypadá a že má odejít právě k Jordánu a do pouště, a že tam uvidí, jak vypadá duchovní dokonalost a pokání. A tak mu bylo dáno setkat se se svatou Marií Egyptskou, která se před ním schovávala, ale nakonec mu vyprávěla svůj příběh a on tam zažil úžasné věci, když se pomodlila, takže prostě se modlila jak anděl, že byla ve vzduchu, že to prostě bylo vidět, jaké po proměně k ní došlo. Ona mu vyprávěla celý ten svůj příběh, i to, kolik let tam žila, jaká pokušení měla, jak se ten nemravný život, písně, alkohol, jak se to všechno jí vracelo dlouhá léta, ale jak jí Bohorodička pomohla z nesnází a že v určitém okamžiku to přestalo a pak už pracovala na tom svém duchovním výstupu.
No, poprosila ho, aby za rok jí přinesl svaté přijímání na stejné místo, kde se setkali v tom jednom troparu, se říká tělesnýma nohama, myslím, přešla si Jordán. Ona se objevila na druhé straně než Zosimas a byla v takovém duchovním stavu díky tomu pokání a nepochybně jeho svícení, že mohla přejít Jordán. No a svatý Zosimas jí dal přijímání. Ona se s ním rozloučila, zase se domluvili, že se uvidí za rok a viděli se takhle ve velkém postu, v období velkého postu. A on, když přišel za rok, tak jí tam nalezl zesnulou. Ale protože byl stařičký, tak jednak se dozvěděl, že o svatém přijímání, které dostala vlastně poprvé po tom odchodu na poušť, takže zemřela, ale on byl starý a neměl, jak by tam vykopal hrob, ale přišel tam, a to je velmi dojemná scéna, přišel tam lev, který z kterého měl strach, že ho sežere a sežere i svatou Marii, ale on vykopal hrob a mohl jí tam pohřbít. A to je jedna z těch věcí. My samozřejmě jsme racionalisty v různém stupni. Někteří jsou racionálnější, kritičtější. A někdo nám řekne, co to je za nesmysly, za pohádku a vyprávění. A samozřejmě hluboký smysl, mimo jiné, samozřejmě všechno ostatní má hlubší smysl, ale ten lev ukazuje to, že Adam, tak jak byl stvořen, tak byl stvořen jako pán a přítel všeho stvoření. A šelmy ho nezabíjel. Oni s ním byli v harmonii. A když svatá Marie Egyptská prožila ten svůj život v obrovském pokání, tak se dostala do velmi podobného stavu. A Zosimas nepochybně také. A proto ten lev, ten hrob tam vykopal. Proto jim přišel jako pomocník. A ukazuje nám i cestu a odpověď na ekologické krize a na další věci, že jestli budeme žít skromně, v pokání, s čistým srdcem, podle církve, podle triodu, takže žádná ekologická krize tady nebude. Mm-hmm. A teda potom takouto ďalšou záverečnou nedeľou je kvietná nedeľa, to už človek má taký pocit, že už je blízko cieľa, že už je takmer dovojované. Aké udalosti si teda pripomíname tam? Predtým asi je najťažším to týždňom, ale zároveň už je tam tá vidina paschy. Je to tak. Musíme si říct, že dôležitou linii tam tvoří jak tedy neděle Veľkého postu, tak také soboty. Mimo jiné, i kvůli tomu, že jsou to zádušní soboty, vzpomínají se tam zesnulí. Právě otec Šmeman mimo jiné říká před nedělí soudu, že je tam velká zádušní sobota, kdy vzpomínáme všechny zesnulé. A i v dogmatikách se říká vzpomínky na zesnulé. My samozřejmě neumíme to tak vyprávět, zase jak třeba katolíci, kteří mají očistec, k čemu jsou zapotřebí, přesně mají vypočítáno modlitby za zesnulé. My víme, že hrají důležitou roli pro ty zesnulé, ale i pro nás. A Bůh vidí, jestli projevujeme lásku těm, kteří už nemohou nic udělat, a jestli se za ně modlíme. No a pedagogika těch sobot Velkého postu vrcholí sobotou Lazarova vzkříšení. To je můj velmi
zamilovaný svátek, velmi zamilovaná sobota, protože já se přiznám, že pro mě ještě jako i studenta teologie a takového to soloaltárníka, květná neděle byla vždycky velmi těžká. Na mě to působilo takovým, no, byly tam takové těžké momenty, protože když čteme bez souvislosti to čtení té květné neděle, toho, jak ti lidé vítají spasitele vstupujícího do Jeruzaléma, volají mu Hosana, ale z velké části titíž lidé potom o několik dní později volají u křižů, tak je to takové těžké téma a zároveň s tím samozřejmě máme všichni zkušenost s tím, že se chrámy na květnou neděli naplňují k prasknutí. Lidé chodí k přijímání jednou za rok, přicházejí, chovají se tam někdy neurovale, tak to mi vždycky, to jsem si vždycky říkal, proč my to vlastně slavíme, když titíž lidé za pár dní budou křičet ukřižuj. Ale květná neděle je nemyslitelná bez Lazarovy soboty. A Lazarova sobota je vlastně malá pascha, nádherné čtení. Je tradice, myslím si, že u vás je tradice, že se to čte u hrobu nebo na Podkarpatské Rusy se čte čtení o Lazarově vzkříšení u hrobu. Já jsem se s takovou tradicí nestretol u nás. Nevím. Pri hrobe myslíte pri pohrebe? Áno. Áno, pri pohreboch, áno. Ja som myslel, že či na Lazarovú sobotu v chráme, či nečítame. To nie, ne, ne, ale pri pohrebu, áno, áno, to čítame. Pri pohrebu. A je to príbeh obrovského přátelství, obrovské lásky k Krista, ke svému kamarádu, příteli Lazarovi, který zemřel, on nad ním pláče a nakonec ho vzkřísí. A i pro nás je to obrovský motiv toho, že se musíme stát přáteli našeho spasitele, abychom také byli vzkříšeni. Ale hlavně bylo tam velmi mnoho lidí, kteří to viděli, slyšeli to. A když potom vstupuje Kristus do Jeruzaléma, tak proto je oslavován. Samozřejmě ty další události, které si potom připomínáme při tom strastném týdnu, následují, ale přesto je to samozřejmě důvod k oslavě a důvod zamyšlení, já myslím, metropolita Herodotos Plachos říká, že květná neděle je nemyslitelná bez Lazarovy soboty. Takže tak tomu musíme rozumět. Také musíme chodit na bohoslužby na Lazarovu sobotu, na Mátuška peče malé lazárky. To je řecká tradice. Jako nějaké postavičky? Ano. Aha. To jsou... Ono to vypadá jak taková kuklička, protože víme, že on byl tam zavinutý, že jo? Tak je to taková zavinutá postavička. Já vám to třeba pošlu. Jo? Možná, mě to velmi zaujímavé, ještě jsme se s tím nestretli. No, těž to počujem prvýkrát. No, to je, no, je to, jak říkám, opravdu taková pěkná tradice. A další tradice, kterou my tady třeba razíme, já jsem alergik a nemám rád kočičky, protože bych mohl kýchat bahňátka. Tak kupujeme vždycky palmy, což se dá snadno tady pořídit a lidé to potom uchovávají. Samozřejmě snadněji se to uchovává než ty kočičky. A navíc samozřejmě v posledních letech u nás tady na Mělníku, protože nejsme tak blízko Tater jako vy, tak tady nic takového není. To už je dávno o tom.
Takže máme to. My sme na tom podobne, ano. Musíme bahňatka zabezpečovať začiatkom postu, aby na konci potom boli. A taktiež pri tých palmách mi napadlo, že tiež obaja sme alergici, takže hneď utekám, aspoň ja utekám brať tabletku nejakú po liturgii, keď sa celé to do obede stravím medzi bahňatkami. Takže palmy nie sú zlý napad. Dobre, ďakujem oče aj za vysvetlenie. Kvetnej nedele a Lazarovej soboty. Snáď len uprestím ešte, že som sa nevyjadril úplne presne. Na Lazarovú sobotu samozrejme Lazarové evanjelium čítame na liturgii. Len mňa zmiatol ten hrob tam. Som si predstavil, že či pri pláštenici nejako nečítame. Hej, tak tam nie, ale na Lazarovú sobotu určite a takisto aj pri pohreboch. No, je čas na otázky divákov, takže poďme, nech sa páči. Sláva Isusu Christu, Oče, pozdravujem vás. Chcel by som vám položiť takúto jednu otázočku, ktorú máme. Je veľmi špecifická a veľmi dobre sa vzťahuje práve k Veľkému postu. U nás je takáto tradícia, ktorá hovorí, že pred Veľkým postom alebo niekedy okolo jeho začiatku sú rôzne pokušenia. Máme tu takisto otázku od našej sledovateľky, ktorá sa pýta, prečo má človek väčšinou začiatkom postu pokušenia? Tak ja na to mám také dve odpovede. Jedna je tá, že je zapotrebí podívať sa na našeho spasiteľa. Když on sa začal postiť, tak prišla obrovská pokušenie, s ktorými my nevím, jak bychom se vypořádali. A jestli na něho přišla pokušení, na nás přijdou samozřejmě tím víc. Někdy je představa, že se postíme proto, abychom oslabili tělo. Není to nesprávná myšlenka, ale my tím, že se oprostíme od spousty věcí, tak jsme vnímavější. Vnímavější i k různým pokušením a samozřejmě také k boji s nimi. Ale v každém případě samozřejmě jsme ve stavu, kdy ten pokušitel vidí jednak, že se od něj vztahujeme, že se od něj vzdalujeme, tak proto se snaží tím víc nás pokoušet. My jsme citlivější na tyhle věci. A samozřejmě, jak jsem řekl, na spasitele pokušení přišla, i na nás přijdou. Ale musíme si pamatovat to, co říká, a já nevím, jestli to je Prokopios z Gazy, on říká, nebo Evagrios, to je bez záruky, on říká, to jestli pokušení přijdou, to není v naší moci. Prostě udělat to tak, aby pokušení nepřišlo. Ale to jestli ta pokušení budeme realizovat, to v naší moci už potom je. Takže, ale je tam důležitá věc, otcové, právě nejpříští otcové, hesychaste, oni vypracovali takovou velmi podrobnou typologii hříchů a pokušení. My víme, že on přichází s něčím, čemu se říká prozbole, předhození. Je to nahození nějakého tématu, nějaké otázky, právě nějakého pokušení. A my musíme být bdělí, právě ten pust nás k tomu vede, ke bdělosti, k ostražitosti a musíme okamžitě to pokušení odmítnout. Ve chvíli, kdy začneme diskutovat, kdy začneme o tom uvažovat, že možná bych se nemusel postit tak přísně, mohl bych to nechat až na poslední týden Velkého postu, prohrávám. Nejsme tak silní, abychom byli schopni to pokušení zvládnout. Nesmíme si ho připustit. Musíme proti tomu bojovat. Zase otcové tomu říkali antiresis, což znamená takové jakoby odseknutí. Jo? Máme předhození a my bychom v ideálním případě třeba nějakým evangelním citátem, tak jako spasitel, prostě na to měli odpovědět a odrazit to pokušení. Mm-hmm. Takže tak. No, to mi připomenulo dnešnou našu diskuziu na jedné komisii, kde jsme řešili, že či pokušeniam sa dá vyhnúť, alebo ich máme premôcť, alebo im máme odolať. No a tam presne padla tá myšlienka, že vyhnúť sa im nemôžeme, pretože oni prídu bez,
bez toho. My to neovplyvníme, či oni prídu alebo neprídu, ako ste povedali. Pre môcť na to sme asi prikrátky, ale môžeme im odolať, že nerozvíjať ďalej. Tak sme potom skončili pri takejto variante, že už tie naše myšlienky o nich, to už je v našej moci a tie by sme nemali ďalej potom rozvíjať. Takže ďakujem. Môžeme ďalej. Ďakujem pekne za odpoveď, otče. No a máme tu ďalšiu otázočku, ktorá úzko súvisí s tým, ak je niekto v rodine sám na tento pôst a celkovo proste, ak ho prežíva len ako jednotlivec. A pýta sa naša sledovateľka Andrea Mária, tak, čo by ste odporúčali, alebo ako by ste povzbudili tých, ktorí sú sami pravoslavní vo svojej rodine a v okolí? Tak to je veľmi, tady je každá rada drahá, je to isté veľmi ťažké. Je to samozrejme úctyhodné. A záleží samozrejme na možnostech, které máme. Já vždycky říkám našim věřícím, víte, oni jsou mistry, samozřejmě, ne všichni, někteří, ve vymýšlení různých výmluv, proč se nemohou postit, proč nemůžou dělat to, nemůžou dělat ono. A nakolik jsem říkal, že jsem 36 let vegan, tak to zasahuje, jestli se nepletu, někdy do roku 86, 87, to znamená, dávno jste vy mladší nebyli na světě. Byla to velmi těžká doba z různých důvodů. Přesto se to dalo zvládnout a stejně tak já jsem byl v rodině sám a zvládnul jsem to. Ale pravda je ta, že já jsem byl vždycky velmi tvrdý člověk a není zase, řekl bych, důvod vyvolávat nějaká pnutí v rodině, nějaké kontroverze, zlou krev. Tím nechci říkat, že by se člověk neměl postit, ale mělo by to být v nějaké opravdu míře, která je duchovně, která přináší duchovní užitek. A je třeba se poradit s duchovním otcem, který zváží ty věci, možnosti a je třeba to individuálně prostě posoudit, jak ten půst držet. Takhle na dálku těžko říct, těžko poradit, protože není jasné, jaká je to rodina, jaká je tam atmosféra, jestli je to ateistická rodina, ten zbytek, nebo jestli jsou to lidé věřící, kteří třeba respektují ty věci, nebo naopak to stěžují a vyvolávají nějaké konflikty. A je třeba hledat cestu duchovní, především se soustředit na ten duchovní půst, ale ten tělesný v žádném případě neopouští. Ale rozhodně jméno si pamatuju a budu se modlit, aby měla dost sil duchovne, užitečne usprožiť. Ďakujeme pekne. Myslím, že naša sledovateľka si to bude určite veľmi vážiť. Máme tu takýto pozdrav od Dany Haverčakovej, ktorá píše: Sláva Isusu Christu, pozdravujem vás a ďakujem za krásny podcast. Ďakujem tak pekne, takisto. Ďakujem aj my. Ďakujeme. To je především na vás. Aj na vás, oče, aj na vás. Hlavne na vás. Hlavne na vás. No a takisto teda priamo... My sme tu len jak ten oslík pri kvetnej nedeli, ktorý poslúžil, ale slovo znie skôr od vás, cez vás. Samozrejme už je to, kolik je to desítek, jo, vaše práce a trpelivosť je obdivuhodná. Jo. To my vám sme ďakovali. No, takisto tu máme teda k samotnej téme a takisto aj k tomu, ako ste ju interpretovali. Máme tu takýto komentár od nášho sledovateľa Stanislava Semanca a ten teda píše: Vďaka vám, výstižné a samozrejme tiež pekné, jednoducho hovorené. To je dobre, keď to diváci rozumejú, tak je to veľmi dobre. A ja sa priznám, to je moje slabá stránka, mluvit jednoduše a srozumitelně. Takže pokud se to podařilo aspoň trošku, tak díky Bohu.
Ja by som ešte chcel doplniť, ak teda dovolíte, veľmi krátko. Mňa napadla taká jedna vec k tomu Janovi Listvičníkovi, lebo pravili ste, že je málo informácií o jeho živote a všeobecne, ale práve v Synaxári k tej jeho nedeli sa píše o tom, že veľmi taký zvláštny fakt, že jedol všetko, čo ten mnížský typikon dovoľoval, ničomu sa nejako nevyhýbal a takisto spal dostatok k tomu, aby tá askeza nejako nepoškodzovala jeho rozum. Čiže bol taký úplne striedmi triezvy, nijak zvlášť nevynikla. To je dosť také veľké, podľa mňa, také memento pre nás. Nejen to, je třeba si všimnout i některých věcí. Naši studenti, oni pocházejí z různého prostředí. Oni je nějaká, řekněme, falešná zbožnost nesvazuje. A když poslouchají o těch asketech, jo, kteří byli nemocní, víte, i svatý Jan Zlatoustý poškodil si žaludek, jiní nepochybně měli nemocné ledviny, tak se ptají, Bůh chce, aby jsme si zničili postem zdraví? Nechce. Jo. To určitě ne. Takže je třeba přiměřeně se postit, tím ale myslím především to, jako bez jídla se obejdeme, ale je třeba dodržovat pitný režim. Jo? A tím nemyslím pivo nebo alkohol. Voda docela stačí. Jo? A být na to opatrný, samozřejmě pokud jde o eucharistický půst, tam je to jasné, ale je třeba prostě pít, protože jinak může dojít k velkým problémům, zvlášť když je potom větší teplo, takže předtím bych varoval. Naši věřící, kteří jsou z Podkarpatské Rusy, tak říkají, že tam existuje tradice, že po Velkém čtvrtku až do Paschy nic nejedí a snad nepijí, jo? Nebo jak to mají. A oni mi říkají, no ale na Paschu, na tu paschální bohoslužbu, krásnou, slavnou, já nemyslím nic jiného, na nic jiného, než na to, až se napiju. Tak to není určitě duchovní půst. U svätého Jana Zlatoustého som čítal, ako v jeho životopise, že mal obdobie, kedy spal 2 hodiny, aj to opretý o stenu, ale sám potom povedal, že nerobte, to nebolo rozumné. Nerobte takto. Takže stávalo sa občas také nejaké krajnosti. Dobre, ešte máme niečo? To je všetko, ďakujem. Všetko. Ďakujem veľmi pekne aj našim divákom za otázky a reakcie. No a ďakujem Bohu za dnešný večer, v ktorom nám Boh pomohol sa porozprávať o Veľkom poste a o ceste, ako ceste k Bohu. Myslím, že to je to najdôležitejšie, aby sme aj v poste, aj na jeho konci nestratili Isusa Krista, aby práve naopak sme sa k nemu ešte viacej priblížili, ešte viacej si ho zamilovali a našli ho ako svoju cestu života, ako pravdu, ktorá nám ukazuje, ktorá nás oslobodzuje a náš život. Ďakujem teda, oče, veľmi pekne za vašu ochotu a duchovnú lásku, ktorú ste obetovali pre nás a pre divákov a porozprávali nám o všetkých týchto prekrásnych veciach. Ďakujem. Ďakujem, oče. Ja moc ďakujem za pozvání a za hezký večer. S vámi. Možno ešte úplne nakoniec tradičná otázka. Máte nejaký taký podľa vás najinšpiratívnejší výrok zo Svätého písma ohľadne pôstu, ktorý by nás mohol povzbudiť, alebo askezy, pokania? Určite ich je mnoho, ale neviem, co bych teď vybral. Co musím říct, když sa vrátim k velkému kánonu, tak jak jste říkal, samozřejmě ve velkém kánonu jsou dvě takové místa. Jedno místo, které ke mně promlouvá každý rok a je tam svatý Ondřej, tam říká, prostě Jesus se postil na poušti a poznal svoji přirozenost. Tak já si myslím, že to je důležitý motiv toho postu. Ale letos ke mně, nevím proč, promlouval ten tropár o tom solném sloupu. Neohlížej se zpátky, aby ses neproměnil, duše
neohlížej se zpátky, ať se neproměníš v solný svou. Protože někdy jsme možná žili tak, jak bychom žít už nechtěli. Udělali jsme některé věci, ale jestli jsme našli tu správnou cestu, tak se neohlížejme. Neohlížejme se za ničím špatným, co nám kdo řekl, co jsme udělali, co jsme odčinili, abychom se nestali tím solným sloupem. A smyslem toho našeho života je ne samozřejmě páchat zlo a zapomínat na ně, ale směřovat ke spasitelům. Ďakujem aj za túto myšlienku. No a na záver by som chcel poželať všetkým požehnaný druhý víkend, druhú sobotu a druhú nedeľu Veľkého postu, ktoré nás čakajú a ktoré sme už spomínali, teda nedeľu svätého Gregora Palamu, ktorého modlitbami a poučeniami sa budeme približovať k Bohu. V pondelok nás čaká pamiatka svätého Jana Kasiana Rímskeho, od ktorého by som spomenul zaujímavú myšlienku jeho. On v jednom svojom diele píše, že ktorého hriechu je najťažšie sa zbaviť. A on hovorí, že závisti. Pretože ten, kto závidí ľuďom dobro, ten sa stavia proti samotnému Bohu, ktorý im to dobro podaroval. Takže dávajme si pozor na tento hriech, aby sme do ňoho sa v ňom nejako nezakorenili, lebo je veľmi ťažké sa ho potom zbaviť. V piatok budeme mať pamiatku svätého Gerasima Jordánskeho, ktorého život je spojený tiež s takým levom, ktorý bol spomínaný už dnes v súvislosti s Mariou Egyptskou a takisto aj ten vzťah svätého Gerasima s prírodou a zvieratmi bol veľmi podobný a veľmi pekný. No a nakoniec ešte chcem spomenúť, že v piatok bude aj pamiatka prenesenia ostatkov mošti svätého Václava Českého, čo je náš miestny svätý našej miestnej cirkvi v českých krajinách a na Slovensku. Takže, no a samozrejme mnoho ďalších svätých, ktorých pamiatku si budeme ctiť. Nech Boh príjme naše modlitby, nech nám pomôže aspoň trochu prežiť tento týždeň čo najbližšie k Bohu a takisto aj dnes večer všetkým prajem pokoj, Božie blahoslovenie a Božiu blahodať. Ďakujeme s Bohom. Ďakujem pekne s Bohom. Ďakujem s Bohom.